Madmong žalovala německá firma, která se jmenuje Madmong. Majstre, díky za 500, děkuji kamaráde za pravidelný večerní odreagování, který mi pomohl dokončit třetí rok vysoký. Děkuji ti, šéfe. Já jsem nedokončil třetí rok střední, abych mohl tohle to dělat. Disco brasko smile. Disco bráško, disco trisko, tepe. Můžeš se někdy dělat maturitu? Už tady byla tato diskuze několikrát? Ne. Jako, ne, momentálně nevím, co by mě k tomu dohnalo. Lidi s maturitou mají menší daně? Ne. Jako ne, no. Nikdy neříkej nikdy, až se jako 50-letý miliardář budeš nudit, tak for fun dáš maturitu. Ty vole, jestli se v 50 budu nudit a budu miliardář, tak si myslím, že jako for fun. Asi spíš budu sjíždět koks, ty vole, z prdelí nějakých dubajských šlapek, jo. Na dovče tam. Než jako, že si řeknu, že jen tak z prdele, ty vole, si udělám jako maturitu. Co neděláš už teď? Neděláme, já nemám rád tvoje Dubaje. Kdyby jsi byl student, nemusíš platit socku a zdrávku. Ty pičo, to je pravda. Bych za ten jeden rok studia ušetřil jak kokot. Bych ušetřil podle mě, ty vole, tak milion, sto pro. No někdo, kdo má neironicky rád Dubaj. Ty vole, podle mě určitě. Některý snad, některý český influencery snad chtějí koupit byt, protože tam jsou levnější jak v Praze. Škola je v dnešní době k hovnu, ježiš, ty vole. Kurva, mě se vždycky někdo zeptá na tohle, co jsem odpovídal ti vždyckrát po každý, ty vole, to rozjede debatu o celý úrovni školství, ačkoliv já nic takovýho, ty vole, jsem neříkal, ani nemám zájem o tohle to začínat. A většinou to končí. Kokot, důležitý jsou prostě známosti a šťastie, jako měl tady Vojta, jinak seš piči. Poctivě, makat je fakt na hovno. Až se musíš narodit do dobrý rodiny, pravda. Škola je v dnešní době hovnu, stačí ti základka s tím, že stačí mít nápad a počáteční prachy a můžeš být čím chceš. Jasně, jako je to úplně jednoduchý, já s tebou souhlasím, asi zase jak jednoduchý, jako tady Borec psal, že vydělává v této republice 200k je vlastně jako docela jednoduchý. Ctě, stačí mít, čet, stačí doslova po základce v 15 letech mít nápad, který ještě nikdo v této republice neměl, a mít počáteční prachy na to, aby si začal startup, a.k.a. třeba pár milionů na to, ty vole, aby si to celý začal a produkoval, měl infrastrukturu a další zaměstnance. No a pokud to vlastně víceméně jako jde samo. Tohle to řeknu Michalovi. Michale, ty vole, ty tady flexujete s tím Madmonkem, ale jako, hele, ty vole, Míšo, na co si dělal tu vejšku vůbec? Ježišmarja, ty vole. Hail to the king, baby. Však stačilo, že tě napadlo. Hele, ty děláme pilule, který budou místo energeťáků a dáš to streamerům a jako je to celý, ty vole, na hodnocení firmy 100 milionů, easy, ne? Prostě boha jeho. Tak už asi poslední, šel jsem jenom kolem. Takro, mně se líbí, že ty projdeš kolem a jsi prostě jako top donátor, ty vole. Kolek hovnu, přesně, já bych, hele, mě by třeba nevadilo, kdyby mě operoval někdo, kdo nemá vystudováno. Zubař taky, základka je v pohodě, že jo? No a jestli mi někdo bude stavit barák, tak ty vole. Jako jak moc blbej musíš být na to, aby si ho udělal křivě, že jo? Má Michal svýho planktona, který se snaží ukrást tajný recept na Madmong. To ne, ale Madmong žalovala německá firma, která se jmenuje Madmong, prostě sk, nebo nějaká kale píčovina. Že oni byli dřív na trhu a že jim ukradli jméno a identitu. A normálně jsem Michalovi musel posílat svoje faktury ještě někde z roku 2018, aby bylo jako, aby měli potvrzení k soudu, že oni fungovali pod tímhle jménem a vypláceli lidi už někde 2018 nebo 2017 a že tyhle ty prostě ale ta německá firma si to vycucala z prdele a chce jak falešně žalovat. To přelítnu jak nic. Vojta zachránil situaci. Jako já jsem zachránil Madmong, no, to je pravda. Proto mi Michal připsal za tohle 100, mi napsal 3% firmy na mě. Easy. Jsme teďko investor. To nemají vlastní faktury. Tak jasně, že jo, jenže ty vole, když máš dokázat, ty vole, že jsi existoval, tak nemůžeš tahat jenom svoje, protože ty můžeš mít sfalšovaný, že jo. Potřebuješ od třetí strany, která je v tom nezainteresovaná. Čet, vy jste tak clueless normálně, tak roztomilý, ty ve, jak se vždycky pachtíte v tom světě vysokého biznisu. Vyplácíme dvou dividendy? Ne.
Ty jsi nezainteresovaný? No jasně, že jo. Já jsem nikdy o té firmě neslyšel. Kolik prodáš 4%? Já nevím, kolik je teď, kolik stojí teď 1% Mad Monku. Asi 1,5 milionu? Něco okolo toho. Nezainteresovaný, když máš 3%, tak to je až potom, co jsem to zachránil, ne? Je Mad Monk na pražské burze? Ne. Rest mohl mít podíl v Revolutu, ale odmítl to. Jaký má Mad Monk roční tržby? Tržby nevím, v obrat měli... Minulej nebo předminulej rok měli v obrat 1,5 milionu euro a tadyhle ten rok nebo předminulej se očekávalo podle rozhovoru, že se jim to zvýší díky tomu zahraničnímu trhu. Tenhle rok myslím, že očekávají, že budou mít mezi 3 až 5 milionama euro, což už jako širca jako za prvý to je velký skok a za druhý to už širca i velký obrat. Actually celkem velký podíl, nabízeli mu 5%. Jako procenta jsou vždycky super, že jo? Si vím, že když Mad Monk dělal to první investorský kolo, kde byl třeba Lukáš a Sterak, tak jedna akcie Mad Monku byla, myslím, za 1 000 000 korun. A když dělali to druhý investorský kolo, tak už jedna akcie prostě byla asi za 2 míče, že jo? A.k.a. oni prostě během roku nebo roku a půl, oni zdvojnásobili prostě cenu svých akcí, že? A.k.a. ty vole, co by měl vzít místo Bitcoin. Sterák udělal dobrý kauf, no. A to ještě, jako když si vezmeš ty vole, jak jsou furt jako malý v zahraničí, v porovnání ty vole s nějakým třeba jako G-Fuelem. Tak ty vole. To jako když pojedou a to zahraničí jako bude fungovat, ten Mad Monk může ty vole být na ohodnocení 1 miliardy klidně jako ty vole do prostě do 3 let, že jo. Z kolika akcí se skládá Mad Monk jako celek? To bylo procento. To bylo jako 1%. 1% akcí se kupovalo za to, se kupovalo za 1 000 000 ještě v rok a půl zpátky, nebo kdy. Kámo, smiley face. Dělám v gastru smiley face. Neříkám rovnou 1 000 000, smiley face. Máme jeden stánek, který jede jen přes zimu na sjezdovce, smiley face. Stačí to, abych si v létě dovolil dovolenou s přítelkyní. To je pohodička. To je sen, ty vole, makáš málo a stejně jezdíš na dovolenou i za fialový drahoty. To je potřebuješ reálně na rozjezd firmy s podobným sortimentem, jako je Mad Monk. Pojďme se klidně i o energy drinkách. Pak nevím. Nemám tušení, nepovím ti. Ale jako víš co, Bender má taky ten svůj vlastní GG booster a jako jasně, má tam ještě nějaký fitness influencery a nevím, kdo ještě další jako do toho šel jako investor. A pojď mi jako na to nepotřebuješ. Pojď mi jako 10 milionů na to nepotřebuješ. Taky nebude moc ani na dovolenou jezdit, smutný smiley face. Ne, jasně nemoc poslední 2 roky. Jako naopak, teďko všichni jezdí, proto jsou ty letiště v píči. Stejně jako jsou koncerty doslova každý týden. Stačí jeden raid sponsorship na odstartování firmy. Jako raid je dobrý, no. Já jsem nikdy neříkal, kolik jsem přesně měl za ty raid spolupráce. Ale jakoby teďko zrovna ty vole jsem, teď se zrovna jsem nad tím přemýšlel. A myslím, že jsme měli jsme 5 nebo 6 těch raid spoluprácí. Který byly vždycky sfouknutý za 2 hodiny, plus jako registrace. A těch 5 nebo 6 raid promíček na free-to-play hru na mobilu mi bez prdele zaplatilo více jak 1/3 tadyhle z toho bytu. Úplně celýho. Což jako ty vole. To je prostě jako, co je jako pohoda, že jo. Když neutrácíš za nic, tak inflaci neucítíš. No, ucítíš, protože uslyšíš mámu, jak před spaním častěji brečí. Že musí živit takovýho kreténa a ještě k tomu je to o dost dražší a jeho známky jsou mnohem horší. Vždycky to nějak pocítíš. Got it! Sweep the area for survivors.
je mi to moc líto.